Dobré odpoledne, vážení přátelé. A opět tady máme pondělí a opět tady máme pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Dnes to bude trošičku jiné, protože během první hodiny našeho vysílání budu volat primátorovi města Kladna, aby nám sdělil informaci velmi důležitou, která se týká našeho vysílání, našeho pořadu, ve kterém vystupoval pan primátor Wolf. A jinak se budu věnovat tomu, co se za týden událo. Zase, jako mnohokrát, je na Facebooku se ozvali nějací lidé. Jsou to lidé, kteří si někde něco přečtou, vůbec si nezjišťují fakta, jsou to lži samozřejmě, a ta fakta oni berou, ty lži oni berou jako fakta a neustále kolo, jako kolovrátek to omílají dokola. Naposledy to byla jakási osoba jménem Aranka Chang, která tam psala o nás jako o obyvákovém rádiu. Je to neskutečná hloupost, protože naši zaprvé jsme fotky z našeho studia a dávali na Facebook, dávali tam Tomio Okamura, dávali tam Tomáš Vandas, dávali jsme tam my. Je to hloupost a je to směšné, že tyto lidé opakují takovýhle nesmysly. Ono to je tak, když se někdo rozhodne dělat rádio a nemá prostory, tak si musí ty prostory najít, pronajmout a platit nájem. Samozřejmě vybavení toho studia stojí peníze, ten vybavení těch prostor stojí peníze, nájem stojí peníze. My máme tu výhodu, že máme prostorů ve vlastním domě dost, takže jsme vyčlenili celé patro pro studia. Máme tady dvě studia, studio Kladno a studio Beta, jak víte. Pro tyhle ty hlupáky máme tady speciální, pokud možno odhlučněné studio, které má zaprvé kompletní vybavení, to znamená i když tady je víc hostů, tak jsou tady pro ně připravená místa, křesla, bohovka, občerstvovací stolek a tak dále. Máme pro studio speciální pro naše hosty toaletní zařízení, tedy včetně sprchy samozřejmě, a to všechno proto, aby se u nás naši hosté, a využívají to, cítili dobře. Takže takovéto řeči jsou opravdu ubohé a člověk se tomu musí jenom smát. Dále se stala věc, že člověk jménem Kamil Papežík, a já teď řeknu to, co jsem se o něm dozvěděl, a chystám pořad s brněnským představitelem poslancem, o kterém se budeme bavit, který podal Nejvyššímu správnímu soudu žalobu na zrušení činnosti SPD pro nedemokratičnost. Jenom pro vaši informaci, podle naší legislativy, podle našich zákonů, může člověk dát žalobu na kohokoliv a pro cokoliv. Každý soud je povinen tuto žalobu přijmout. A pak teprve soudce, předseda soudu, to přidělí určitému soudci, který tu žalobu pročte, posoudí a buď ji začne vyšetřovat, to znamená pověří orgány činné v trestném řízení, aby se vyšetřovalo, anebo odloží pro neopodstatnění. Například na dělnickou stranu, než to zakázal, účelově zakázal ústavní soud, tak Nejvyšší správní soud o tom nemůže rozhodnout, se domnívám, protože by to samozřejmě bylo potom řešení ústavnímu soudu, tak nejdříve zhruba přes 30 podobných žalob zamítal, protože tam nebyly důvody k tomu, aby se vůbec to vyšetřovalo. Takže toto, co si myslí tento človíček,
že zakáže, jak se s tím vytahuje na Facebooku, že zakáže, prosím pěkně, SPD, tak je to k smíchu. Samozřejmě nezakáže. Ale co udělal jiného? U nás existují zákony, které obhospodářují různé duševní vlastnictví. Jeden z nich je autorský zákon. Z tohoto důvodu nemohu číst knihy, kde je uvedeno, že si nakladatelství nebo autor nepřeje, aby se to dál zveřejňovalo, protože za to chtějí peníze samozřejmě. A čtu knihy staré, které už v podstatě toto omezení nemají. My dáváme na kanál YouTube, dává Martin Dukát naše videa s texty a pořady. A tenhle ten člověk si stáhl z našeho kanálu YouTube, si stáhl nějaké video s naším pořadem a do toho zamontoval svoje výblitky. Je to explicitní porušení autorského zákona, je to explicitní porušení GDPR, takže Kamil Papežík bude čelit trestnímu oznámení na porušení těchto dvou norem, které budu příští týden podávat, už na nich pracuji. Oni si tito lidé musí uvědomit, že si nemohou dovolit všechno. A tak musíme to stáhnout, musíme to nahrát na flešku, musíme to zdokumentovat a přiložíme to k tomu trestnímu oznámení, aby si pan Papežík nemyslel, že si může dělat, co chce. Protože takhle to vypadá, že náš pořad je pro pana Papežíka a ne pro pravdu. Takže tomu chci zamezit. Je mi to velice trapné, že přidělává mi to práci, přidělává mi to starosti, ale nemůžeme si dovolit a nechceme si dovolit, aby nějaký člověk, který měl nesplněné ambice z vlastní viny, tak aby nás poškozoval naše jméno a budeme u toho trestního oznámení možná podávat i žalobu. To ještě žalobu na náhradu, úctu trání na cti a takové, a tam se hlásí finanční náhrady. Zajímalo by mě jedna věc. Tento člověk by na moji přímou otázku, dokud jsem si ho nevyhodil z přátel, aby ty své zvratky nešířil i mezi přáteli, které mám na Facebooku, tak jsem se ho ptal, zdali je pravda, že na něj jsou exekuce. Což byl důvod, aby byl vyškrtnut z kandidátky. On mi odepsal, že to je pravda, že vyhlásil na sebe osobní bankrot, chodí do práce a splácí. Osobně znám případ člověka, který něco podobného, nebo rodiny, která něco podobného musela udělat. A ten osobní bankrot znamená, že po dobu 5 let veškeré příjmy nad životní minimum jdou právě na splácení těch dluhů. A mě by zajímalo, protože každá žaloba se musí platit. Trestní oznámení se neplatí, protože se neplatí, když je tam podezření z trestného činu, ale žaloba, jako podával pan Papežík, se musí platit. A tak by mě zajímalo, z čeho, když má životní minimum, to zaplatil. A nejsou to malé poplatky. Buď mu to někdo platí, to znamená, že ho někdo pověřil, aby toto dělal a je za to placený, a tím pádem podvádí stát a podvádí rozhodnutí o osobním bankrotu, protože tam podepisuje, že nemá jiný příjem, než je uvedeno. Takže je tam něco podivného. Každopádně já osobně se divím, že SPD má takovou trpělivost, že se neobrátilo na právníky. Už jsem dostal informaci, že se tak stalo. Nicméně Svobodné rádio na tohoto člověka bude tento trestní oznámení podávat, protože tam bylo zcela flagrantní porušení autorského práva a porušení v květnu přijatého
GDPR na ochranu osobnosti, protože nedostal náš souhlas, aby si tam s tím naším duševním vlastnictvím nakládal. Je to velice jasné, podívejte se na Facebook, ten to dělá úplně běžně, že to tyhle ty věci sundává, když si tam někdo něco ukradne. A takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Nevylučuji ani žalobu a náhradu finanční za finanční újmu. Druhá věc. Další záležitost, která mě zahltila mail, vážení posluchači, byl páteční pořad na Svobodném vysílači. Víme, že ho posloucháte, jsou to pořady s VK. A opět se ukázalo, jak dobré bylo rozhodnutí ukončit spolupráci s tímto člověkem, a to po útoku před parlamentními volbami na SPD, kdy se snažil SPD těsně před volbami poškodit. Teď máme před volbami do třetiny Senátu, kde ve všech asi 27 volebních obvodech, kde se bude volit nový senátor, tak má SPD své kandidáty a všichni tam, kde kandidují, by měli být zvoleni, aby se nahradili ti vlastní zráci z STAN, TOP 09, ČSSD a já nevím, kdo, Piráti tam naštěstí nejsou. A pan opět, tento člověk, o kterém nikdo neví, kdo to je, nikdo neví, kdo ho platí, kým je nasazen. Já jsem přesvědčen, že je nasazen. A je nasazen z jednoho prostého důvodu. Je to velmi šikovná kamufláž. Vysvětlím to na dvojitých špionech za války. Ty dvojití špioni fungovali tak, že jim jedna i druhá strana, která to samozřejmě věděla, podsouvala 60%, zhruba 60% ověřitelných faktů, které ovšem nebyly významné, které byly utajované, ale nemohly ovlivnit vývoj té války. A dalších 40% byly potom dezinformace. A celý tento projekt Aeronet mně připadá, že je něco podobného. 60-70% informací, které mnohdy lze ověřit, mnohdy nelze ověřit, a já se divím, kde se k ním dostane, tak pak těch 30-40% jsou manipulace s posluchači. Vzpomeňte jenom, jak vyprávěl o tom, že Vladimír Putin je součástí nového světového řádu, globalizátorů, vycházel z toho, co hovořil o umělé inteligenci. Když jsem si ten pořad poslechl, tak jsem zjistil, že to byla přednáška u středoškolských studentů a že to bylo úplně opačně, než tady vykládal pan VK. V loni před volbami udělal něco totéž. Tam byl člověk, kterého se SPD zbavilo, protože porušoval stanovy a oni se dozvěděli, že on je dokonce na kandidátce jiné politické strany do těch parlamentních voleb. U paní Wolfové byl asi na 13. 14. místě tam. Tak to je samozřejmě informace, která jasně se hodí na naplnění těch stanov, že ten člověk škodí. A tak ho vyloučili. Pan VK z toho udělal zase aféru, zmontoval to tak do sebe, že teprve na základě mainstreamového nějakého novináře ho vyhodili a tak dále. Byla to lež. Pan VK v loni, staročeši by řekli, vrdlo lhal a vědomě lhal. Bylo to úplně opačně. Já jsem to pak vysvětloval. Co to vpočínalo? Protože ty informace do tisku, a to je zajímavé, že takového bezvýznamného člověka tehdy okamžitě vzali Mladá fronta a další takový lidé z mainstreamu, tak ti ho vzali až po vyhození. A pan VK tam uváděl srdcerivně, že SPD uvěřilo mainstreamu podvodu a vyhodili ho na základě článku mainstreamu. Bylo to úplně naopak.
ten mainstream to psal, až když byl on vyloučen, přesně podle stanov, protože nesplňoval ty normy. Podobné to bylo i s tím panem Papežíkem. A zase moderátor toho pořadu tam lhal. On samozřejmě říkal jenom to, co se jim hodí do krámu, protože jsou proti SPD. A jsou proti SPD z jednoho prostého důvodu, protože oni podporují pidi strany a neunesou, že tyto pidi strany nemají vůbec žádnou šanci uspět ve volbách, a to v jakýchkoliv volbách, a SPD se to podařilo. Takže tam mluvili o tom Papežíkovi, o tom jeho žalobě, ale už tam neřekli to, co je všeobecně známo, a bylo to na Facebooku, že pan Papežík byl vyloučen na základě svých exekucí a osobního bankrotu. Umíte si představit, vážení posluchači, co by mainstream udělal se spolitou, která by kandidovala do parlamentních voleb člověka, který má na krku exekuce, a vyhlásit byl nucen osobní bankrot? Člověk, který rozhoduje o národu, který rozhoduje o milionech lidí a neumí si uspořádat vlastní život, neumí si uhlídat vlastní dluhy, jak by tento člověk mohl rozhodovat o rozpočtu, o miliardách, s takovýmto renomé? Je naprosto jasné, že každá strana napříč politickým spektrem, která měla šanci uspět ve volbách, by podobného člověka na kandidátku nedala, protože to by bylo rozsudek smrti. Mainstream by je roztrhal na mraky, takovou stranu. Ale že se to stalo právě SPD, tak se to hodilo do krámu. A právě proto se v tom pořadu o tomto faktu, který je doložitelný, účelově nehovořilo. Takže to je jenom toto další věc. Kdysi prohlásil BK, neříkám mu ani pan, protože já říkám pan jenom lidem, kterých si vážím. A znova opakuji, jsem velice šťastný, že u nás skončil, a kdyby býval nepodložil Skype, tak jsem mu to oznámil sám, protože já už jsem s tím nechtěl dělat pořady po tom, co provedl SPD. Tak ten kdysi prohlašoval, a je to i na našem archivu, že politická strana, která nemá peníze, nemá šanci uspět. A teď najednou se popírá vlastní slova a vyčítá Tomio Okamurovi a Radimu Fialovi, že si vzali úvěr, že tím spolupracují s tím novým světovým řádem, s tím globalizátory, protože všechny banky jsou propojeny. Ale předtím říkal, že přece je jasné, že nemůže být politická strana financovaná jenom příspěvky od lidí, protože potřebuje daleko víc těch peněz. A teď se zase zabýval tím, že jsou napojeni na Rothschildovy peníze přes kandidáta do magistrátu Hynka Berana, a že proto budou čerpat peníze od Rothschilda. Toto může říct jenom člověk, který záměrně chce škodit SPD, protože nepředpokládám při inteligenci VK, že by nevěděl, že politické strany jsou placeny za hlasy ve volbách. A že by nevěděl, že SPD, stejně jako Piráti, dostali zhruba 175 milionů korun na 4 roky. Tento příspěvek získaný ve volbách legitimně, legálně, dostala to každá strana, například ODS, protože měla víc hlasů, tak dostala daleko víc peněz. A nejvíc dostal, ano, protože to dostalo tolik peněz, jako nikdy nikdo v historii České a Československé republiky, protože 78 poslanců tam mělo jenom ze začátku Občanské fórum, a tam ještě ta legislativa taková to nebyla. Takže tito lidé popírají vlastní slova. On moc dobře věděl, že funguje politická strana z peněz, které získala díky hlasům voličů. A nepotřebuje se napojovat na nějaké Rothschildy. Moc dobře VK ví, moc dobře to ví,
že ti zednáři, kteří chtějí ovládnout svět a spolupracují a jsou součástí nového světového řádu a spolupracují se sionisty, takže jsou ve velké loži Orient, celosvětové loži Orient. A ty státní jednotlivé lože těch zednářů, ať už jsou to v Německu, ať už jsou to v Polsku, protože jsou všude, tak ti se do těchto struktur naprosto nedostanou právě proto, že je tam nikdo nepustí. Zase účelová lež. Stačí se podívat na materiály o tom a každý to vidí. Další věc, která tam nezazněla v tom pořadu, když se tam dehonestovalo úmyslně se záměrem poškodit SPD, tak se tam vůbec nehovořilo o tom, že Kamil Papežík na brněnské organizaci se choval tak, že byl vyloučen, vyhozen, protože tam pořvával a on zavolal na ten sjezd, nebo co to bylo, nebo s ním, nebo já nevím, jak se to jmenovalo, zavolal policajty, kteří tam přijeli a dělat pořádek a zjistit, že se nic neděje. Já hodlám tento týden, pravděpodobně zítra, oslovit poslance z Brna, pana Hrnčíře, a přesně o tomto problému budu chtít hovořit. Další taková věc. VK vystupuje jako znalec vnitřních poměrů SPD. Zná nic, abych byl slušný. Nikým z vedení SPD, a to jsem si zjišťoval, protože já na rozdíl od pana VK s tím vedením SPD jsem ve styku, s nikým nehovořil, nikdo ho nezná a všechno, co tam vykládá, tak chytá různě po internetu a různě jedna paní povídala jenom za jediným účelem před volbami poškodit maximálně SPD. Takže to je přesně to, co se tam dělo. A já vám teď přečtu dva z těch mnoha mailů, SMSky, volali jste mi, naši posluchači, ale přečtu dva maily, které jsem si vybral. Dobrý den, tento mail je určen nad dopisy posluchačů, mě prosil posluchač. Dobrý den, pane Kapale, tento pátek 24.8.18 jsem poslouchal pana VK na SVCS. Vlastně se mi neustále potvrzuje, že se jedná o pracovníka BIS určeného na likvidaci alternativních stran. Tak sofistikovaný a soustředěný útok na SPD neumí ani Česká televize. Tenhle člověk je velmi mazaný a chytrý a je na rozdíl od České televize nebezpečným soupeřem. On dehonestoval SPD celou dobu a v pozadí jeho slov budil dojem, že je vlastně chce chránit od chyb, které dělají jako jejich starostlivý tatínek, a přitom vlastně opakovaně opakoval propagandu ČT a pana Papežíka. Bylo to opravdu velmi dokonalé a několikrát se mi během pořadu jakoby mimoděk k tomu vrátil. Jeho první akce na Svobodném rádiu nebyla ani z části tak dokonalá. Navíc mu pomohla nepozorná posluchačka Lenka, která překroutila slova pana Okamury o EU, že v ní chce jednoznačně zůstat a stává se systémovou stranou. Prostě hrůza běs. Přeji mnoho úspěchů v práci pro vlast. Pozdravím, Mirek z Kralup. Při hovorech o té EU se VK rozhohnil hněvem spravedlivých a hrál zklamaného sympatizanta z SPD. Těžce dýchal. Zkrátka dokonalé divadlo. Tak to byl jeden mail a já teď řeknu o tom, jak je to s tím NATO a EU. Paní Lenka je člověk, který u nás je na blacklistu, tak ji tady nebereme, protože taky měla 27-minutový projev posluchačům. Ne k nám, ale k posluchačům. Ani k nostům. Za prvé. Za druhé poučuje biskupy o písmě svatém, kteří oba dva naši hosté studovali řadu let přímo ve Vatikánu v seminářích. Konkrétně pan biskup Metoděj tam byl 8 let. Takže je to směšné. Nicméně o NATO tvrdí od samého začátku, ještě před parlamentními volbami,
Tomio Okamura i Radim Fiala i Jiří Kobza tady u nás v rádiu a ve všech sdělovacích prostředcích, že v současné době nemají v programu vystoupení ze struktury NATO, protože by nás neměl podle jejich slov při eventuálně napadení kdo bránit. Zároveň tvrdili všichni tři a další představitelé SPD, že pokud by se podařilo prosadit obecné referendum do našeho zákonodárství a občané by sehnali potřebné hlasy pro vypsání referenda o vystoupení z NATO, SPD by v tom případě hlasovala o vystoupení, pokud by to chtěli občané. Co se týče Evropské unie, Tomio Okamura a další představitelé tvrdí, že vznikla velká frakce celoevropská. Je tam polská strana, je tam maďarská strana, jsou tam svobodní z Rakouska, je tam italská Lege, je tam italských pět hvězd, dále tam je Geert Wilders v Holandsku, takzvaná pravice ve Švédsku se tam o to bude snažit a je tam i další strany, například z Chorvatska národovecké, které se budou snažit o reformu Evropské unie zevnitř na změnu z superstátu s nadvládou a diktátem Evropské komise a Rady Evropy na evropskou společnost států, národních států, kde by tato Evropa nesměla a nemohla zasahovat do vnitřních záležitostí kteréhokoliv z členských států. To znamená, že by mu nemohla nařizovat zákony, nebyly by žádné evropské zákony, které jsou v podstatě jakoby zákony superstátu, ale bylo by to jenom společenství zemí, které by spolupracovaly na bázi obchodu bezcelního, na bázi volného pohybu osob, zboží a financí. Byly by to národní státy. To znamená, že pokud by se toto podařilo, byla by to Evropa, jaká by asi měla být. A ne ten paskvil, který tady máme my v současné době a který vyrábí takové zrůdnosti, jako je GDPR, Istanbulská úmluva, Dublin nebo Marrakeš. Na druhou stranu opakovaně všichni představitelé SPD hovoří o tom, že pokud by se toto nepodařilo, pak je jedinou možností vystoupení z Evropské unie. Takže pokud paní Lenka tomu nerozumí, tak by se měla starat o kuchyň, nebo o to, co rozumí, a neměla by se montovat do politiky, protože já vím z vlastní zkušenosti, že ona nerozumí řečenému ani psanému slovu. A nebo si to záměrně překrucuje podle svého. Taková je pravda. To znamená, zopakuj v kostce pro ty, kteří tomu třeba neporozuměli. SPD nikdy nemělo v programu na tyto volby vystoupení ze struktur NATO. Evropské unie měly a mají, ale snaží se v rámci, Francouzi tam jsou, Nigel Farage, i když ten teďka v podstatě z Evropy vypadne, takže se snaží získat v Evropě takzvanou blokační třetinu poslanců, europoslanců, protože zatím tam není ta blokační třetina, zatím jsou tam všichni takový kejválkové, kteří to, co chce komise, tak to odkejvají a zvednou pro to jako blbci ruku proti svým vlastním státům a národům. Ale pokud by se tam získalo v těch evropských volbách příští rok, myslím, že budou v květnu, minimálně tam blokační třetina těch europoslanců, pak by neprošel jeden jediný zrůdný protinárodní zákon. A pokud by se toto v těch volbách nepodařilo, pak tyto státy budou usilovat o to, aby vystoupili z Evropské unie. Tak takové je stanovisko, prosím, SPD k tomuto. A tady,
co říká, jak se tváří, to je všechno pouze proto, aby opět před volbami poškodil SPD, věk je nasazený. Stejně tak jako v celé Evropě jsou nasazený na všechny tyto národovecké strany, jsou nasazeny lidé, kteří nejsou hloupí, jsou daleko moudřejší a chytřejší, než je pornoherec Janda, a ty umí a vědí, jak sofistikovaně nahlodávat vůli občanů. Protože oni moc dobře vědí, že SPD je jediná relevantní strana, ze které má establishment strach. Ona roste. Rostou i preference. Podle agentury SANEP už má 14%. Na rozdíl od Pirátů, kteří klesají podle SANOPu, ale náš mainstream to samozřejmě zatlouká. Takže tito lidé takto znedůvěryhodňují jedinou politickou stranou, která je v parlamentu a podílí se na v podstatě pronárodních věcech, provlasteneckého cítění. Takže stejné to je proti Marine Le Pen ve Francii, stejné to je proti Hertu Wildersovi v Holandsku. Dokonce i naši lidé tady tvrdí, že Salvini zradil Italii a že je vítač a taková. Jsou to, prosím vás, nesmysly. Politika je umění možného. A my si musíme uvědomit, Tomio Okamura to a Jiří Kobza a další to opakují, Jarovan Vích, opakují pořád, že mají pouze 22 poslanců. A je to na základě voleb. Kdyby měli 78 poslanců, jako má ANO, tak by toho prosadili daleko víc. Ale zároveň se musím přiznat k jedné věci. Já jsem příznivec, velký příznivec SPD, protože je to vlastenecká strana, ale neznamená to, že jsem kejval. A oni to vědí. Já jsem přesvědčen, 100% přesvědčen, že Evropská unie ani s blokační třetinou poslanců nebude reformovatelná, a to z jednoho jediného prostého důvodu. Protože ty poslance z té blokační třetiny, některé z nich uplatí nebo je vydíráním donutí, aby hlasovali, jak oni chtějí. Z toho důvodu jsem přesvědčen, že je Evropská unie nereformovatelná. A jediné, co musíme udělat, nebo měli bychom jako stát udělat, je vystoupit. A ještě musím říct, to jsem zapomněl, proč chtějí měnit tyto strany národovecké napříč celou Evropou. Protože institut vystoupení z Evropské unie je tak složitý a establishmenty jsou tak zaťaté, že ty političtí vůdci těchto stran dospěli k závěru, že v podstatě je to nerealizovatelné. Podívejte se jenom, když Tomio Okamura a SPD vyjednávalo s Andrejem Babišem eventuální spolupráci koaliční, tak co jim řekl Andrej Babiš na to, aby jsme konečně od roku 1993 naplnili ústavu a uzákonili obecné referendum. Ano, ale bez toho, aby občani mohli ovlivňovat mezinárodní smlouvy. Co jsou mezinárodní smlouvy? Samozřejmě podepsaná smlouva z NATO a s Evropskou unií. Takže vidíme z tohoto, ten kdy mi Tomio Okamura řekl, je potřeba ten zákon aspoň přijmout i takhle okleštěný, a pak se budeme snažit to okleštění zrušit. Samozřejmě to by muselo dopadnout SPD ve volbách podstatně lépe. A z tohoto důvodu já jsem přesvědčen, vážení, že nikde v Evropě, kromě Brexitu, klobouk dolů před Brity, takže podobná záležitost se nestane. I v té Itálii, kde má Matteo Salvini stále větší podporu, a dneska, když jsou tam ty výzkumy, tak by suverénně vyhrál volby, tak i tam by měli problém prosadit v referendu vystoupení z Evropské unie. Takže oni se rozhodli tento krok. Stejně tak tvrdím,
že bychom měli okamžitě vystoupit z paktu NATO. Za prvé, naši politici tehdy rozhodli bez nás o nás. Na rozdíl od Evropské unie, kde jsme byli referendum, o němž jsem osobně přesvědčen, že bylo zmanipulované, nicméně je platné. Ale bylo. O vstupu do NATO se s námi, s občany, nikdo nebavil. To je jedna věc. Za druhé, nechápu a nevím, kdo by nás měl a mohl napadnout. Slováci? Němci? Ti nás mají. Němci nás vlastní. Proč by nás napadali? Maďaři? Poláci? Proč by to pro Boha dělali? Rusové? Podle vojenského analytika Martina Kollera, Rusové nemají tolik vojska na to, aby mohli dělat expanze. Tak proč by nás napadali? Jediný, kdo je reálné nebezpečí, jsou právě vojska NATO. Protože kdybychom my tady přestali poslouchat Evropskou unii, která je řízena Spojenými státy a globalizátory, a kdybychom se chtěli bouřit podobně, jako se bouří Maďarsko, tak buď bychom se museli přimknout ke Spojeným státům, to znamená nechat jim tady udělat základny, a nebo by nás šli zachránit bratrsky, jako před 50 lety, nás před sama sebou. Takže nebezpečí nevidím v ničem jiném, než v NATO, nebo v NATO samotném. Takže takhle prosím to je. Teďka mi dovolte, protože máme 6:45, já se zkusím spojit s primátorem Kladna, abychom si řekli tady do rádia, jak naše vysílání zapůsobilo. Takže teď vytáčím. Jestli nám to vyme, nevím. Tak zatím se nám neozývá. Asi nemá čas. No, nevadí. Pan primátor by měl potom, by určitě zavolal, kdyby mohl. Tak necháme to zatím. Já zase zapínám redakční telefon. A teď přečtu ještě jeden mail z těch, co jsem vybral z toho množství těch mailů. Od našeho posluchače Jakuba. Vážený pane Kapale, obracím se na vás s nepříjemnou záležitostí a doufám, že nebudu svých slov a tvrzení litovat. Ale ten Šmejd a Hajzl VK, zřejmě toto znamená velký kokot či velká dno, opět vpadl SPD do zad. Nevím, kdo za ním stojí, ale nabývám pocitu, že celý Aeronet je projekt na ničení alternativy, či je tento jedinec magor a dělá mu radost manipulovat. Výzva na zrušení SPD je dle mého názoru jeho práce, jelikož má opět exkluzivní dokumenty a tak dále. VK je též admin na stránkách Aeronetu. VK nebydlí v Německu a nevěřím, že má firmu. Je to lhář a blender. Může to být nějaký invalidní důchodce, co celý dny hrtá pjakina. Stále používá jeho slova. Jakoukoliv kritiku ten Hajzl maže a dokonce mě i zablokoval IP, což mu stejně nepomohlo, mám jich dost. Nemohl jsem pak na AE, ten Aeronet, vůbec nahlížet. Lidé se musí dozvědět, co to je za Hajzla. Opět před volbami začíná likvidovat SPD. Používá na to podprahové lsti a psychologické triky. Kontaktujte Tomy a třeba se s tím dá něco dělat. Pod záminkou obrany SPD ji likviduje. Děkuji pěkně, jsem velmi rozlobený, musím se jít uklidnit. S pozdravem Jakub. Ano, prosím vás, to je známá záležitost, že ta diskuze na Aeronetu je stejně jako všude jinde, prosím pěkně, administrovaná.
je, to bych ani nevyčítal, protože, ale že se blokujou IP adresy, aby se tam vůbec nemohlo nahlížet, tak to je horší. Jedná se o jednu věc, protože pokud by ti provozovatelé těch stránek nechali každému možnost tam napsat, tak během krátké chvíle tam bude snůška sprostot hnusu na zvracení. Stačí se podívat na některé diskuze pod mainstreamem, třeba Blesku nebo na Novinkách. Tam kolikrát se ti lidé častují, no to je něco hrozného. A hlavně 99% lidí, kteří tam píší, tak nadávají, a jsou to stále titíž, nadávají na všechno a na všechny. To jsou lidé, kteří nikdy nic v životě nedokázali. A právě proto nadávají na všechny, kteří něco dovedli anebo někam došli. Další věc, která mě vyloženě rozesmává, ale musím o ní hovořit. Takzvaná alternativa, to znamená, a budu konkrétní, hovořil o tom, Ježíš, jak on se jmenuje, ten taxikář, jak chtěl jezdit za 100 za 99 korun a pak mu sebrali licenci a teď žije někde v Zemljance, nepracuje, vůbec nepracuje, brečí, že nemá peníze a lidi mu dávají peníze a z těch on žije, tak ten se nemůže smířit s tím, že kandiduju za SPD, že jsem kariérista, že jdu já nevím po čem, po funkcích a tak dál. Je to tak neskutečný hlupák, který si neumí ani najít na Google a zjistit si zastupitelstva od roku 90 v Brandýse ve Staré Boleslavi, aby zjistil, že jsem jeden z nejvíc, a v podstatě teď už v dnešní době jsem nejdéle fungující zastupitel ve městě. Nejdéle fungující. V roce 90 mě lidi zvolili a to ještě SPD nebylo. V další roce taky ne. V roce 2010, pak jsem měl přestávku, protože 8 let pak jsem měl přestávku, v roce 2010 byl Úsvit snad, ale taky nebyla SPD, taky jsem byl zvolen a v roce 2014 opětovně. A všichni vědí, a Tomio mi to může potvrdit, stejně jako ostatní představitelé SPD, že jsem odmítal kandidovat. Já už jsem nechtěl kandidovat. Ale když potom mi řekli, že je potřeba pomoci SPD i tam ve městě, kde mě každý zná, tak jsem říkal, ano, dobře, napište mě, prosím vás, někam na nějaké spodní místo, protože já opravdu nestojím o to být znova zastupitelem. Už jsem tam strašně dlouho. No, udělali si schůzi a napsali mě na první místo. Neměl jsem z toho radost, ale zároveň se toho neobávám, protože jsem připraven za SPD v tom městě bojovat. A budu bojovat, co mi síly dovolí, to mi věřte. Jenomže naprosto nechápu tyto lidi, kteří nikdy nikam neuspěli, nikdy nikde neuspějí, protože na to zkrátka nemají, že si myslí a hrozně jim vadí, že kandidují zrovna za SPD. Když jsem kandidoval za nějaké jiné strany, jako nezávislý, nebo za Občanské fórum, tak jim to nevadilo. Tady je jasně vidět, proč vadí SPD, proč tyto strany, ať už je to ANS, ať už je to Čest, Svoboda, Respekt, ať už je to já nevím, co dalšího, tak tyto hnutí, strany, skupiny, ty dřvou o tom, že my, konkrétně já, rozděluji alternativu. Já alternativu nerozděluji. Já ji odděluji. Já nehodlám propagovat to uskupení, o kterých jsem přesvědčen,
že jsou uskupeními účelovými. Že jsou uskupeními jednoho člověka, který se chce někam dostat. Ať už jsou to republikáni, ať už je to ANS, ať už je to kdokoliv jiný. Rozumní. Je to všechno o ambicích jejich vůdců, aby se tam oni dostali. Protože kdyby vážení, a oni vyčítají Tomiovi Okamurovi a SPD, že se s nimi nespojil, furt říkají, že se nespojuje. A jak si představovali to spojení? No, aby je napsal na kandidátku SPD na volitelná místa a po jeho zádech, stejně jako Marek Černoch, se tito lidé vyšpahali někam do parlamentu nebo do funkcí a měli se dobře. A navíc by mu mohli ještě škodit. Takhle si představovali spojování. Kdyby jim totiž nešlo o ty ambice, já tomu říkám ambice nul, kdyby jim nešlo, prosím vás, o ty ambice, ale opravdu o věc, aby opravdu ta alternativa, ta opozice, aby byla co nejsilnější, tak by přeci museli vědět, že se do parlamentu nemají šanci dostat. Ale protože jich bylo hodně takových uskupení a každé získalo pár hlasů, takže v souhrném součtu to nakonec dělalo 7%. A to si museli uvědomovat. Kdyby jim šlo o věc, kdyby jim šlo o vlast, kdyby jim šlo o pravdu, o spravedlnost, tak nebudou kandidovat. A všem svým příznivcům doporučí, ať volí jedinou stranu, která má v těch volbách šanci. SPD. A kdyby toto udělali, pak bych je bral jako konstruktivní alternativu, pak bych řekl, ano, to je správná věc, pak bych o tom diskutoval i tady v rádiu s nimi a pak bych si jich vážil. Protože kdyby nekandidovali tyto pidi strany, tak by Tomio Okamura, který získal necelých 12%, by měl 19%. Téměř 19% byl by nejsilnější stranou po ANO. Tak já si představuji spolupráci a ne, aby se tam dostali ambiciozní nuly. Takže tady to je další věc, která mě dokonale nazvedává, protože ti, kteří mě znají, tak vědí, že jsem celá, všechna volební období, všechna, jsem pracoval jenom ve prospěch lidí. Nebylo ani jedenkrát, abych se nepostavil za lidi, když mě o to poprosili, nebo požádali, nebo mi informovali za to, co se děje za svinstva. Vždycky jsem se za ně postavil. Nikdy jsem neuspěl, většinou, protože jsem nebyl v koalici, ale mnohdy se mi podařilo i v opozici prosadit dobré věci a uspět. Například v loni, když se měla zvedat cena vodného a stočného, tak se mi podařilo přesvědčit zastupitelstvo, že jsme to nezvedli. Nakonec ty zastupitelé nezvedli ruku pro zdražení. Já si myslím, že si to ti lidé uvědomují. Oni to vědí. Takže to je právě, tady se nejedná o nějaké pašalíky. Tady se jedná o práci pro lidi. A to, že tito lidé, kteří nikdy v životě nikde nebyli zvoleni, nevědí ani, nemají ani ponětí, co obsahuje práce v zastupitelstvu, co obsahuje práce ve výborech, komisích. Ani ponětí nemají, ale myslí si, že když se někdo dostane do zastupitelstva, že se mu hrnou miliony, teď je to nesmysl. Takže takhle to je. A tyhle ty lidi nepřestanou. A zajímavé je, že před 4 lety jsem kandidoval taky, rádio už jsme vysílali a nikdo ani slovo, nikoho to nezajímalo. Ale teď, že kandidují za SPD, tak je oheň na střeše. Protože nenávidí SPD, protože je úspěšné, protože je schopné a
protože na rozdíl od těch ostatních něco dokázalo. Tak na něj kydají hnůj a špínu. A to říkám s plnou odpovědností, protože ty videa jsem kolikrát viděl, Martin Dukát mi je pouštěl. Takže takhle. Vážení posluchači, já teď jsem se věnoval spíš monologu, tak bych přečet tady SMSku. Zdravím Svobodné rádio, chtěl bych pochválit celé Svobodné rádio za práci, kterou pro nás děláte. Moc si vážím slov, které řekli biskupové. Moje srdce bije pro Svobodné rádio. Michal z Brna. Pane Michale, děkuji, protože vy jste jeden z našich věrných posluchačů, jejich víc, jejich mnoho, a my jsme za každého našeho posluchače velice, velice rádi. A vy, vážení posluchači, vidím, že už máme před 6 hodinou, tak teď můžete psát SMSky nebo volat na telefonní číslo 731 720 756 a budeme se moci pobavit o tom, co vás trápí a co se vám nelíbí. Já jsem musel reagovat, protože těch mailů a toho mi přišlo tolik, že se o tom muselo mluvit. Tak slyšíme se? Dobrý den. Ano, dobrý den. Milan. Já ještě bych chtěl dodat k té kampani proti SPD, že ta fronta bude teď značně široká před volbami, protože jsem náhodou poslouchal včera ANS a Alianci národních sil na Svobodném vysílači a taky se tam otírali o SPD. A taky to je podobné, jak jste říkal před chvílí, že vlastně to ANS a Aliance národních sil zatím ve volbách vůbec nic nedokázali, jenom mají řeči. Ano. Pane Ivane, o ANS. Myšlenku Aliance národních sil založil skvělý člověk Karel Janko. Já jsem mu pomáhal, Karel Janko, spolu s předsedou Národní prosperity Zbyňkem Štěpánem. Oba dva skvělí, slušní lidé. Já jsem jim pomáhal při stanovách, pomáhal jsem jim při tom všem, co se kolem toho dělo. A oni chtěli, ta myšlenka byla dobrá, oni chtěli spojit malé strany pod jednu velkou stranu, aby se ty hlasy právě netříštily. Ale byla tam podmínka, že ty předsedové těch malých stran nebudou sami kandidovat. Jo? Ale když to Karel Janko musel opustit kvůli zdravotnímu stavu, tak se to stalo přesně opačně. Tak se tam okamžitě jmenovala předsedkyně, okamžitě, aniž by byla nějaká schůze, protože jeden den se to dohodlo, že se Karel Janko jde pryč a druhý den už tam byla jmenovaná předsedkyně. Takže tato myšlenka, prosím vás, tato skvělá myšlenka byla pošlapána od samého základu. A proto jsem se od Aliance národních sil tak distancoval. Ano, já vím, já si to pamatuju, protože už jste o tom vykládal, no, takže s tím se dá jedině souhlasit, no. Dobré, tak to je všechno, tak já pokládám telefon a budu poslouchat. Tak děkuji, naschledanou. A fakt je ten, že se dá teď očekávat opravdu ze všech stran útoky na SPD, ze všech stran, i z těch, od kterých by toho člověk ani neměl čekat a nečekal. Ale jak říkám, český člověk má vypěstovanou ohromnou vlastnost. Závist. Vypněte si prosím rádio. Haló, to je Vladimír. Ano, je. To je Kocharský Jirka. Zdravím. Vladimíre, to je na hodě teďka zpoždění, protože ještě teďka trošičku slyším, že ještě tam furt mluvíte. Je tam zpoždění zhruba půl minuty. Vladimíre, já jsem chtěl říct jednu věc. Mám u vás strach. Vy se tak rozčilujete. Já bych byl radši, abyste byli trošku v klidu a vůbec si nedělejte z toho nic těch útoků, které na vás jsou. Je, protože, takhle, prosím protože vás. To za to nestojí. Hlavně, ať jste zdravý, ať pro nás jste zdravý a ať furt bojujete, protože to je pro nás to nejdůležitější. A další věc, jestli tady, vy si pořád vysvětlujete a obhajujete se, že někam kandidujete, Vladimíre, já bych nejradši, kdybyste se naklonoval
na nějakých 100 tisíc Vladimírů a kandidovali všichni, protože vy jste ten pravý člověk, který má právo kandidovat. O tom není žádná a já si myslím, že všichni, co posloucháme rádio a známe vás, o tom není žádná řeč. Já bych vám chtěl jenom upozornit. Já když hovořím, Jirko, já když hovořím, tak já jsem naprosto klidný. Já jenom moduluji různě hlas. Když chci něco říct důrazně, tak ho namoduluju jinak, aspoň nás to tak učili, než když hovořím úplně o něčem jiným. Takže to, že bych se rozčiloval, nebo že bych byl nějaký z toho špatný, že na mě tady nadávají, ne. Já, když chci něco zdůraznit, tak mluvím důrazně. Rozumíte? Takže nemusíte mít obavy, že bych se... To už ale je víc lidí, který si myslí, že se rozčiluju. Nerozčiluju. No tak jako já jsem trošku viděl, že jako jste trošku takový rozčilený. Ne. Že jsem si říkal, tak přeci jenom, abyste se šetřil. No, nejsem rozčilený. A říkám si, jak jste říkal teďka o tom SPD, že jsou ty útoky. Já jsem přesně, jsem si říkal a čekal jsem, jestli se něco takového objeví, protože my jsme se o tom přesně bavili před těma volbama. Ano. Vzpomeňte si, když jsme se o tom bavili. Možná už se zapomněl, ale vy máte dobrou paměť. Na rozdíl ode mě třeba. A říkali jsme si, že byly 3 nebo 4 takovéhle akce, kdy pošpinil to SPD před těma volbama. Ano, bavili. A teď si to začalo znova. Je to prostě úplně stejný. Člověk sofistikovaně působí prostě na ty lidi. On si je nějakým způsobem přiláká, on jim dává informace, které jinde nezískají třeba a vypadají i důvěryhodní. Oni asi někteří třeba jsou, ono to všechno nebude nepravda. Já jsem to tady říkal, 60% je pravda a ty informace získává mnohdy ze zdrojů, ze kterých to člověk normálně nezíská. To mě utvrzuje v tom, že to je člověk napojený na nějaké státní orgány. Jo, má informace. Ano. Určitě má informace, ke kterým se málo kdo dostane. No. A jako tím lidi získá, ano. Ale pak bohužel teda pro nás, národovce, je to potom takhle kontraproduktivní, protože on najednou začne kopat proti. Jako, jo. On celou dobu říká, protože já to taky občas si poslechnu, jo. Nebudu říkat, že ne. Proč ne? Přesně tak, jako člověk je potřeba, aby si člověk udělal obrázky z různých stran, že jo, nebo čerpal z různých zdrojů. I třeba z toho mainstreamu, že jo, který je lživej. A udělal si prostě obrázek. A to bych chtěl i po ostatních lidech, který tohle to furt ještě nedělá. Já lidi přesvědču, aby si prostě poslechli alternativu a dávali si to nějak prostě do kontrastu, že jo. Aby prostě udělali si svůj vlastní názor, aby si trošičku hledali tu pravdu. To je důležitý. A chtěl jsem říct, že on vám teda dá tuhle tu pravdu a pak teda začne jakoby se obracet, má vaši důvěru do těch lidí a pak začne prostě tohle to dělat a přesvědčí ti lidi. My jsme tenkrát přeci říkali, že on mohl klidně i 1 000 000 lidí ovlivnit. No. Prosím vás. Ty počty jsou trošičku, řekl bych, nedůvěryhodné, já vám to vysvětlím. My máme tady správce firmu, která se nás stará o chod z té nejvyšší odbornosti a když jsem se s ním bavil, tak on mi říkal, prosím tebe, není vůbec nic těžkého si tam ty počty naklikat, kdo to umí a umí to každý ajťák, tak se tam ty počty naházej, aby to vypadalo, že to je lepší. Jo, my to teda neděláme, protože nám je to putná, ale víte, vemte si, on tam tvrdil o 1 000 000 posluchačů a nevím kolik a potom brečel o peníze. No, to je pravda taky. No, tak tu skutečnost nikdo nevíme, jak to přesně je asi, ale nicméně někoho ovlivní. Někoho ovlivní. A někdo to poslouchá, takže rozhodně někoho ovlivní. A je mi teda záhadu, abych řekl pravdu, že on, i když tohle to udělal, tak si dovolí potom říkat, že lidi jsou hloupí, že nevolí alternativně. Jo. No. Takže on vlastně v podstatě si odporuje hrozně ten člověk. A další věc, pak furt říká, no jo, lidi volili Babiše. Jak ty jsou tak hloupí ty voliči, že volili Babiše.
ale on nám řekl nějaký informace, nebo mě teda ne, mě nemusel říkat, ale těm lidem, tomu národu, řekl, že je špatný. Tenkrát jedině hanil SPD a o Babišovi nenapsal ani větu. Je to tak, já vám řeknu ještě jednu věc k tomu, co jste teďka říkal. On se vyjadřuje teď znova jako pochválně o národní demokracii, kterou já považuji za antisemitickou nahnědlou stranu a která taky nemá vůbec žádnou šanci na to, aby uspěla někde ve volbách. Tak na to teď se další, kterou teď prosazují, tak je strana rozumní pana Petra Hanika, který kandiduje už 20 let a nikdy ho nikdo nikam nezvolil. Jo. No mně se zdá, že to trošičku jako spolu souvisí, protože on teďka nějak píše nějakou knihu a chce vydávat s panem Bartošem, že jo? No, jistě. Takže... Takže i Hanik spolupracoval s Bartošem. Ano, spolupracoval. A teďka teda on, že jo? Ano, ano. Takže je to jeden kroužek, no. Přesně tak, je to jeden kroužek, tohleto. Jo, to je logika věci, to je normální. Já teda, abych se přiznal, tak já neposlouchám, já vysílám většinou a když nevysílám, tak odpočívám. A mě to ale zase pouštějí lidi, dokonce mi to sestříhávají, pouštějí mi tam ty nejzajímavější věci, tak to si poslechnu. A, takže tady myslel alternativu. Rozumné Alianci národních sil, národní demokracii. To je pro něj alternativa. A proto ti lidé tvrdí, že já rozděluji alternativu, protože tuto alternativu já naprosto neberu. A já s tím souhlasím. To je, jako když si musíme říct, kdo má šance, jaký. Je to a to tak. Je naprosto jasný. A my prostě, už jsme si to říkali tenkrát, jiná volba neexistuje. Neexistuje. Takže není o čem se tu bavit v podstatě. A to, co dělají, tak to je v podstatě snaha o maximální poškození a zase si vemte to načasování. Posledně to udělal těsně před volbami, neúčinně. Tak teďka tomu dal delší dobu, větší prostor, protože velice správně, on je velice chytrý, předpokládal, že se to začne diskutovat. A tím, jak se to začne diskutovat, tak se vzbudí zájem lidí a oni si to poslechnou, aby viděli, jestli to je nebo není pravda. A to měl, já jsem, abych se vám přiznal, já jsem zvažoval, jestli o tom vůbec budu hovořit. A ne, to je dobře. Pak jsem říkal, že musím vysvětlit hlavně stanoviska SPD, tak jak je znám, protože on se tváří jako že starost, že má starost o ně, ale přitom to je jenom potápění. Jenom potápění. Ale přitom tvrdí, že o panu Okamurovi nemá pochyb. Jako. Jo? Že jsou tam nalezlí lidi různý, jako, který, která, což samozřejmě asi jako na druhou stranu je pravda, že když někdo nabývá na popularitě, tak se s tím samozřejmě začínají jakoby do toho začleněvat lidi, kteří jsou asi takový trošku jako parazitiční a takový. Ano. Že jo. Máte pravdu, takže jako... to asi jo, ale jako na druhou stranu, co si budeme povídat, my bychom měli mířit jedním směrem, ta alternativa, a jít tam, kde je nějaká šance nějakého vítězství a výsledku. A ne to takhle narušovat. Přesně. To je bezvědat. Tak já to vidím přesně, jako to vidíte vy. A navíc, každá strana, a když je člověk, který sledoval politiku celá léta, tak to ví, že se to dělo v ODS, když šla nahoru. Pak se objevila uhelný sklady Unie svobody a taky šla trošku nahoru a začaly se tam spát tyhle ty lidi. Do věcí veřejných se nacpalo spoustu takových lidí. Do sociální demokracie, ty tam jsou do dneska, co se tam nacpali ty hajzlové. Do každé strany, která máte pravdu, která jde nahoru, se snaží nacpat lobbysti, který z toho chtějí získávat kontakty, prachy. A stejně jako každá jiná strana se musí i SPD zbavovat těchto lidí. Já to tomu říkám oddělit zrno od plev. Ano, ano. Přesně tak. Když vylučovali ze sociální demokracie, když vylučovali z ODS, když vylučovali z ANO, dokonce vyloučili nějaký lidi, tak to těmto
takzvaným alternativcům spravedlivým nevadilo. Ale když to též udělá SPD, a protože musí, aby se těchto lidí zbavili, který by jim škodili, tak je oheň na střeše. Ano, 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 souhlasím, souhlasím. No je to stejný, jako když si vezmete, když vyhrajete nějaký loterii, miliardu, nebo já nevím, stačí třeba 100 milionů, budete vidět, co máte kamarádů, ani jste je neznal, jo. Takže to je to samý, prostě lidi se přidávají na stranu, kde můžou nějak participovat toho a prostě nějak na tom něco, bohužel jsou mezi náma takový lidi, to asi nezměníme nikdy. Ale hold, jak říkáte vy, je potřeba to oddělit a pokud se zjistí, že ten člověk je prostě nesolidní a to, co říkal, není pravda, no tak se s ním rozloučíme. No. Naprosto jasně. Jirko, co byste říkal, jako nezávislý, kdybyste se dověděl, že do parlamentu kandiduje člověk, který má na sobě několik exekucí. Člověk, který má rozhodovat zákonodárce a není schopen si uspořádat vlastní život. Vždyť by ho ten mainstream toho Tomia roztrhal na hadry, kdyby toto udělal. Určitě, určitě. No ale taky otázka, za co by ta exekuce byla, že? Protože někteří lidi spadnou do exekuce, ani za to nemůžou, nebo ani nevědí jak, že jo. Ale jako samozřejmě, když říkáte několik, tak to už je jakoby podezření, že ten člověk není solidní a že nějakým způsobem chce brát víc, než dávat. Takže asi tam je pak tohle to jasný, že jo. Víte, ale do jako exekuce se dostane člověk ne vlastní vinou v jednom jediném případě, podle mého názoru. A to je, když přijde tak, o práci. Ano, přesně, teď jsem to říkal, že se to může stát, třeba nezaplatíte někde, já nevím, něco a ono se po 10 letech, oni vám to nejsou povinni říkat, po 10 letech si zjistíte, že někde dlužíte už i s nějakýma úrokama s prodlením třeba, já nevím, 100 tisíc. Tak ano. To samozřejmě může se stát jako... Jako vemte si, že důchodci, kteří jsou v exekucích, je teďka já nevím kolik, 60 nebo kolik procent, nebo možná ještě víc, protože ty lidi nechápou, co se děje, jako kolikrát všechno se dneska řeší přes počítače a všechno, aby člověk uhlídal, je docela problematický. Takže někteří lidi do toho můžou spadnout, ani nevědí jak, ale jak říkáte vy, jedna exekuce, ale ne třeba pět, to je nesmysl. Tam už je vina toho člověka. A když na sebe musí vyhlásit osobní bankrot, tak tam už to je takové, že si s tím sám neví rady. A takový lidé v politice nemají co dělat. Oni tam šlou právě jenom kvůli tomu, že mají vysoké příjmy a já teď nevím, jestli se smí exekuovat náhrady politiků. To nevím, jestli ano nebo ne. Nevím, nikdy jsem se s tím nesetkal, nevím. Nejsem právník. Ale každopádně ten člověk, když se to... ta organizace dozvěděla, no tak musel být z té kandidátky vyškrtnut a on to zkrátka neunes. Jo, je to, a dělá všechno pro to, aby teda, víte, ono český takový rčení říká, pane Bože, chcípla mi koza, můžeš mi pomoct? A Bůh se najednou otevřou oblaka, že jo, a to voko a Bůh řekne, a ty bys si chtěl novou kozu ode mě? Pane Bože, nechtěl. Ale když chcípla mě, ať chcípne taky sousedovi. No, bohužel tohle je česká vlastnost. Ano, přesně tak. Tady já tohle to říkám pořád. Tady tak. Nejde, nebo lidi neumějí říct a přijít za sousedem a říct. Ale Franto, pojď něco udělat, ať se máme oba dva líp. Jo? A budeme to řešit spolu. A ještě půjdeme s Karlem a ještě vezmeme tam Jardu. To prostě lidi neumějí. Lidi si řeknou, jak jste říkal, chcípám u koza, ha, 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 mě nechcípat, tak je to dobrý. Jo, prostě... takhle to z nás udělají. Pane Jirko, už tady volají další, takže... No, jenom ještě jedno poslední věc, Vladimíre, jestli vás můžu o něco poprosit. Já bych chtěl získat číslo na Dagmar z Tábora a na Slávka. Šlo by to nějak zařídit, samozřejmě, pokud oni budou chtít. Já nevím, nemám je k dispozici. Nemáte k dispozici. Ne, nemám k dispozici ty čísla. Tak jestli by vám to Dagmar třeba nějak poskytla, tak jestli byste mě to mohl na tohle číslo přeposlat, byl byste úplně úžasný. Já si to číslo nebudu pamatovat, protože jich tady mám tisíce. Aha.
Takže to je opravdu velice složité, ale kdyby mi to poslala... Protože já vím, že to takhle nějak ty čísla si vyměňovali a nějak se dorozumívali ty lidi, tak jsem myslel, že to třeba protože nějak... Ne, já znám pár čísel, které tam, ale všechny ne... Kdyby mi paní Dagmar poslala to SMS-kou, tak bych to příštím pořadě oznámil a vy byste mi SMS-kou, já bych tam to, potom na to číslo to tam přeposlal. To by šlo, ale já ty čísla nemám evidovaná, opravdu nemám. Jo, tak já vás tím nechci zatěžovat. Dobře, fajn, nechám vám prostor pro další. A mějte se moc hezky a bojujte dál a nedělejte si z toho nic, že vás lidi napadají. Ne, já si z toho nic nedělám. Tak dělej člověk. Tak jo, Vladimíre, mějte se hezky. Mějte se, naschle. Tak já teď počkám a vezmu další telefon. Tak teď už můžeme hovořit spolu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím všechny posluchače, já vás poslouchám. A chtěla bych říct jenom jednu věc, že pokud někdo kandiduje na kandidátku, tak by neměl mít vůbec žádný dluh, to znamená ani hypotéku. Lidi v takovém postavení jsou velmi nebezpeční. Nejenom sami sobě, že jsou tak hloupí, že si vůbec tu hypotéku vzali, ale jsou nebezpeční potom, co vytváří v té politice. A řeknu asi tolik, já jsem byla nezaměstnaná, já jsem v roce 96 přišla o zaměstnání, potom jsem tam něco sehnala krátkodobě, pak kde jsem byla, tak mě vyhodili tam odsak, protože jsem neposkakovala, jak bych poskakovat měla. Není v mý povaze jako si nechat kálit na hlavu. A byla jsem vyhozená na paragraf, myslím, 53 a nebrala jsem vůbec žádnou podporu. 7 měsíců, dokonce 7 měsíců, protože mi do toho ještě vlezla nemoc a takový nějaký jako... A bohužel ta nemoc mi vlezla, že jsem nebyla v ochranné lhůtě. Takže jsem nemohla uplatnit na nějaký ty takový nároky. A chci říct, že v životě jsem si nic nepůjčila, nikomu nedlužím ani korunu, jsem sama, podotýkám. A nemám problém, abych vyšla i s tím málem, co mám, protože mě maminka učila. Musíš žít tím způsobem, na co máš, na co nemáš, na to si musíš našetřit. Až toto tyhle hloupí lidi pochopí, tak si nebudou na nic půjčovat. Vždycky je řešení. Nemusím si brát žádnou půjčku a to je jejich blbost, jejich pitomost a to mi nikdo nevymluví. Jo, takže nějaký zadlužený kandidát nemá na kandidáce vůbec co dělat. To je všechno, co jsem chtěla říct. Děkuji vám. Nemáte za co. Já bych jenom chtěl dodat, že pro mnoho mladých lidí, kteří chtějí založit rodinu a nejsou to děti z bohatlíků, tak hypotéka je jediný způsob, jak se dostat k vlastnímu bydlení, protože ty současné byty jsou tak nemorálně a nehorázně, nemravně předražené, že kromě hypotéky tam se k ním nedostanou. Na druhou stranu má paní Marie pravdu, nebo paní Jana pravdu, protože tyto lidé, pokud by šli do politiky, tak jsou velmi snadno vydíratelní. Souhlasím paní Jano s vámi, že do politiky, a to i na komunální úrovni, by měli jít lidé, na které nikdo nic nemá a nemohou ho vydírat. Takže asi tak. Tak teď se podíváme na SMSky, protože jsem je ještě nebral. Dobrý den, pane Kapal. Kdy budete mít nějaké pořad zase nějakého nového hosta ze sněmovny za SPD, abychom se dozvěděli nové informace z té z aktuálního dění v této době, co média neustále lžou a překrupňují pravdu? Děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. Tak samozřejmě můžeme si pozvat někoho ze sněmovny, ale nic nového vám neřekne, protože jsou sněmovní prázdniny. Takže ještě teď se ve sněmovně nic nedělo, protože poslanci měli prázdniny. A tak teď mám v plánu pozvat poslance Hrnčíře právě kvůli tomu problému s tím Brnem.
a potom uvidíme, koho bychom pozvali. Tak, ale říkám, až se to rozjede, ta poslanecká práce, tak tady opět zase budu poslance zvát. Tak další. Jenda Sopa vypíše, Vladimír, opravdu se drž, nebo ty a všichni ve Svobodném rádiu jste mi opravdu přátelé. Dnes jsem se pokusil získat dalšího posluchače. Jenda z Opavy. Děkuju, Jendo. Ty jsi zkrátka člověk, který pro nás dělá všechno možné, co, a my ti za to moc krát děkujeme. Tak tady, vážený pane Kapale, děkuji vám za dnešní vyjádření. Ano, sleduji také Svobodný vysílač SVK pro jistotu, ale ze záznamu. Divila jsem se, že tam nezavolal žádný člověk, co věří SPD a nevyjádřil se k dané věci. A zhrzená paní Lenka si ráda přihřála polivčičku. A protože poslouchám všechny hosty SPD na Svobodném rádiu a výše zmíněný pořad, tak s vaším vyjádřením souhlasím. Děkuji vám a přeji hodně sil a zdraví, Iva. Paní Ivo, děkujeme. To zdraví i ty síly jsou opravdu nezbytně nutné. Tak tady mám poslední SMS-ku, která zatím přišla. Dobrý den, pane Kapale. V Chomutově do Senátu kandiduje paní Elvira Hánová, bývalá asistentka Bohumíra Ďuričky, vraha Václava Kočky mladšího. Obchodovala s Palestinci, vede neziskovou organizaci Moje místa OPS a byla členkou otevřené radnice ANO a teď SPD. Taková členka Okamorovi nevadí. S pozdravem, Vlastimil Burian. Já si tento SMS-ku uložím a já se na to budu Tomia Okamory ptát, protože by mi to asi taky vadilo. Zeptám se na to. Jo, opravdu nevím, já nevím, bývalá asist Bohumíra Ďuričky, já jsem no nevím, neznám tuto paní, já podívám se na ní a můžu vám slíbit, že se o tom budu bavit s Tomiem Okamorou přímo, až tady bude a bude tady 26. září. Tak dobrý večer, můžeme se povídat. Ano, dobrý večer, tady Marie, já vás zdravím všechny a hlavně vás, pane Kapale. Dobrý večer. Dobrý večer, nebo podvečer ještě raději. Já jsem chtěla jenom podotknout, že právě taky vím, že sněmovna se teprve bude scházet, ale co, jak si vysvětlujete, nebo jak, co byste měl k tomu, že vlastně sněmovna se přece nějak sešla a teď najednou úplně jenom tak tam vlítla a vlastně uzákonili 21. srpen 68 vlastně, jakože to byla invaze, takže to vlastně daný zákonem a že to byla okupace. Jestli víte, probíhala taková ta přestřelka, jo, taky na těch, no, víte, tak jestli k tomu něco máte, ale zase se jako všichni zase už se umetli cestičky a zase jsou pryč asi ještě poslanci. Tak, ale jakože se najdou tady kvůli tomu, ano? Poslanci se sešli 22. srpna. Ano, ano. A sešli se tam především proto, aby mohl od nového roku platit za změna zákona o důchodech. Proto, a taky svoje nižší platy, že jo, snad se to podařilo. Podařilo se, že se ano, nezvýšily ano, platy. Ano, a tak, ano. A samozřejmě, jako při každé takové příležitosti, tam určité kruhy přidají ano, přílepky. Ano, tak mezi, takovou bohulibou věc. Přesně tak. Uvozovka, takže teda, mezi náma řečeno, o 50 let staré ano, události, ano, o kterém generace mých dětí už vůbec ano, nic neví, tak si mohou říkat, co chtějí. Ať se mu říkají okupace. My jsme tomu říkali celá léta, že to, že nás tady Rusové okupovali. Celá léta jsme to říkali. Ano. Jasně, tak já vím, já taky tak. Přesně no, tak. Tak přesně. Oni to teď uzákonějí a tak ať si to uzákonějí, ať mají radost. Ale víte, co je horší? Že oni ano, na základě tohoto data 50-letého výročí rozpoutávají nenávist vůči Ruské federaci, ano, Slovana proti Slovanu a de facto nás připravují na to, že bude s Rusem válka. No, to je právě ono. A to je největší svinstvo, které dělají. No je, to jsem právě chtěla, aby se tu zmínilo, no. Tak. A já tady napsal o tom krásný článek Jaroslav Bašta a já mu budu na příští týden, bych ho rád pozval, a kde bychom se o tom právě bavili. Dobře, tak jo, takže já vám teda děkuji, že se to zmínilo.
takže dál budu poslouchat, děkuji. Mějte se hezky. Ano, zatím na shledanou. Tak, takže panu Buriane, já se o to budu zajímat, protože já nemám rád lidi, kteří nemají čistý štít, takže uvidíme. A zase, moje rada, každý člověk v daném, v té jsou to komunální volby, každý člověk zná nejlépe ty kandidáty, protože tam žije a v tom okolí. Jediný důvod, nevolit. Nevolit. Protože nejenom, víte, ono to je hrozně těžké, těch kandidátů musíte sehnat tisíce. A ten Tomio to nemůže vědět všechno sám, na to má ty krajské organizátory a tak dále. A může se stát, že se tam někdo takový nacpe, nebo že udělají chybu, nevím, jakým způsobem se to stalo, ale Tomio to o tom nebude vědět. To bude vědět ten chomutovský nějaký krajský činitel. Ale moje rada, jestliže znám jakéhokoliv kandidáta z jakékoliv strany a vím, že to není dobrý člověk, tak ho prostě nevolím. Tak ho nebudu volit a vykroužkuju ty další. A tím pádem ty slušné, tím pádem tento člověk se tam nedostane. To je jediná možnost, jak se těchto lidí zbavit. Tak, teď mám další SMSku. A tady paní Dagmar, dobrý večer, paní Dagmar, poslala mi tady SMSku, reaguje na to pána, který chtěl na mě kontakt. Po pořadu pošlu e-mailovou adresu, kterou můžete na vyžádání poskytnout. Děkuji a zdravím, Dagmar. Takže výborně, já mám teďka vysílání až do takhle, o tom se ještě musím povídat. Pošlete mi to, paní Dagmar, a já si snad tady najdu tu SMSku od pana Jiřího a na to číslo a přeposlal bych mu ten váš mail, bych přeposlal panu Jiřímu, abyste se mohli skontaktovat. Děkuji. Tak, jenom ještě jedna věc, vážení posluchači. Dnes se mi vám podařilo získat od 19 hodin pana Jana Kačera. Je to člověk, který byl hned po 90. roce, po tém převratu byl ve sněmovně. Je to člověk velice moudrý, já ho znám už z dřívějška a jsem velice rád, že souhlasil po telefonu s tím, že si budeme povídat o kultuře a o životě a vůbec o tom, co se tady teďka děje, o migraci se chci s ním bavit. Ovšem, pan Jan Kačer už je starší pán, takže budeme ten pořad byl plánovan jako obvykle od 19 do 21. Bohužel nebude ten druhý, ta druhá část, tedy ty dotazy. Za prvé, protože by museli být jenom SMS-kou, protože budu telefonovat z telefonu a nebudu mít připojený jiný telefon na mixáku. A za druhé, on si to moc nepřál. Takže potom od 20. hodiny tam Martin Duka dá nějakou reprízu. Tuto informaci jsem se dozvěděl dnes, když jsem s panem Kačerem ještě hovořil a ujišťoval si, že na mě nezapomene. A takže je mi líto, ale musíme respektovat přání našeho hosta. Tak to by bylo asi tomu. Dále jste mi posílali dotazy, co říkám na sebevraždu té političky. Víte, já se domnívám, že člověk v takové funkci, který je trochu citlivý, čestný a vidí, kam ty jeho souputníci to vedou, takže se může dostat do situace, že nemůže dál. Je to tragické, ale je to pochopitelné. A navíc politiků, kterým je naprosto jedno, jak to s jejich národem, s jejich státem dopadne, tak těch se to nedotýká. Bohužel se to dotýká těch citlivých, těch slušných. A potom to mohou
neříkám, že budou, ale mohou řešit i tak, jak to řešila ta politička s tou sebevraždou. Takže to je mi velice líto. Tady dále informace o tom, jak mi posílal Jenda, jak to vlastně bylo. Víte o tom 68. roku? Já už jsem to tady hovořil. Já jsem byl v Praze, já jsem tam u toho rozhlasu byl. Já jsem potom nenáviděl všechno, co zavánělo Ruskem, protože jsem tam viděl umírat lidi. Ten kluk, co tam nes tu vlajku, tak ten byl zastřelený snad 3 metry nebo 4 metry ode mě a já jsem to viděl na vlastní oči a strašně mě to zasáhlo. Takže jsem to odsuzoval. Dokonce jsem 22. srpna prohlásil, že na protest proti okupaci a vniknutí 5 států okupačních na území Československa se nebudu holit. A můj otec mi tenkrát říkal, no kamaráde, to by si za ty fousy potom šlapal, ty tady budou dlouho. Takže jsem si ty fousy stříhal, ale nechal jsem si je. A když potom odtáhli a není pravda, že se za to postaral Kocáb, to je lež, tak bylo dohodnuto, Gorbačov se dohodl s Adamcem ještě předtím, ještě Adamec byl v tom ve funkci. Takže jsem si říkal, tak se zase začnu holit a moje dcery říkali, tati, už si to ty fousy nech. No tak jsem zase kvůli saně udělal takovou, řekl bych, ústupek tím, že mám jenom velice krátké ty fousy, ale mám je pořád. Od 22. srpna 1968, tedy 50 let. 50 let. Tak jo, paní Dagmar, že mám ho, paní Dagmar, mám ho v mailech možná někde, ale jenom teď, tenhle ten měsíc, tedy srpen, mi přišlo 2415 mailů. To není v lidských silách, je všechny nejenom, řekl bych, evidovat, ale ani přečíst. Tak tady se podíváme. Teď se omlouvám, někdo tady volal a já jsem byl otočený na počítač, takže jestli máte někdo ještě něco na zavolání, tak máme 18.32 a 18.45 budu muset končit. Takže tady mám, by to bylo, já si sem dám telefon. A teď tady mám jenom, takže tady je telefon od Pepy. Pepo ze severu, já vás zdravím. Taky vás zdravím, vážený pane kapele, zdravím celý tým Svobodného rádia. A chci ještě k tomu panu VK, když tady před rokem, když nám tady prásknul telefonem, tak od té doby jsem vlastně Aeronet zavrh a Svobodný vysílač neposlouchám, takže děkuji za ty informace dneska. A akorát nás to utvrdilo v tom, co už jsme věděli my před rokem, protože nás jsem nějak rozebírat. Ale ten Kamil Papežík, teď jsem mu tam taky psal, protože jsem to včera jsem to zahlídl někde na větší tohle, ten jeho spot nebo co on to, tak jsem mu tam taky psal, jako, že když tadyhle natáčí tyhle ty videa vytržený z kontextu, jo, protože tam bylo jenom prostě vytržený věty z kontextu, tak ať se aspoň učeše. Když on tam vypadal bezdomovec. Takže to opravdu jsou lidé, že na ně musí člověk reagovat tímhle způsobem a nenechat se vůbec jakoby tím vyprovokovat a jsem jedině rád, že mu ukážete, že taky ty zákony nějakým způsobem platí a bude ještě koukat. Právě já nemám rád, když takovýhle lidi si dovolují všechno. Jo, kdyby byl trošičku slušný, tak by tohle to nedělal. Jak je vidět, je slušný není, takže na hrubý pytel hrubá záplata, takže se nedá nic dělat, budeme se muset obrátit na orgány činné v trestním řízení. Tak. A děkuju.
já chci zase jenom volat, že fakt opravdu děkuji vám z celého srdce za tu práci a ještě k tomu pořadu s pánem a biskupama má taky úžasný, tam jsem ještě stih zareagovat nakonec, protože to jsou tak úžasný pořady, že člověk ani nemá sílu, nebo ne sílu, nemá čas ani napsat tu SMS-ku, jasně, no, protože jak to jako člověk vnímá, tak je to to. Vidíte? Tak je to. A kvůli tomu pořadu mi přišlo několik, ani jsem o tom dneska nehovořil a nechtěl hovořit, několik nenávistných mailů, který mě nazývali od tupce po zvíře z růdu a daleko zprostší slova a byli to převážně gejové. Tak jo, díky. Takže děkuju všem. Poslouchám. Mějte se hezky, naschle. Taky, nashledanou. Tak já tady mám ještě SMS-ku. To je jasný, pane Vlastimile, Buriane, mám vaše telefonní číslo, takže paní probereme, já vám zavolám. Určitě zavolám a probereme to. Tak a teď úplně na závěr, mám tady od našeho posluchače Josefa. Vážený pane Kapale, jsem posluchačem vašeho rádia a chtěl jsem se prosím vás optat, zda bude též výročí okupace naší země fašistickým Německem, rovněž nazýváno okupací naší země, stejně jako rok 68. Pokud bude nějaký politik schopný se k tomu vyjádřit, prosím, zeptejte se onoho politika, třeba jako je pan Okamura, co k tomu. Díky, váš posluchač Josef. Já jsem, pane Josefe, strašně zvědav, jestli vůbec se Česká televize nebo jiná televize, rozhlas, zmíní a bude dělat takové čarády, jako dělali teďka 21. srpna na Václavském náměstí, jestli takové bude dělat 30. září. Protože 30. září byla podepsána v noci z 29. na 30. září byla podepsána Mnichovská zrada. Bude to 80 let. Takže jsem zvědav, jestli se o tom vůbec zmíní. Já o tom pořad udělám. Takže to asi. Tak poslední tady náš krokodýlí srdce mi píše náš posluchač nad úmrtím Johna McCaina, který vypotil předseda ODS Petr Fiala. Píše, nedovedu se ani nejmenším představit, z čeho odvodil své tvrzení, že John McCain byl neobyčejně statečný člověk, bojovník za svobodu, muž pevných zásah, hluboké lidskosti a stoupenec demokracie. Tak za prvé, jestli se znali osobně a tak dále. Jenom je přesvědčený, že ne, a jen pan Fiala, velký přítel Spojených států, je předvedl jeden ze svých standardních prostocviků rektálního alpinismu. Nejspíš se ani nenamáhal prostudovat si životopis pana senátora na Wikipedii a neví tudíž, že tento muž pevných zásad byl mimo jiné zapleten do hodně ošklivé korupční aféry, která ho tak nestála senátorskou pozici. Takže nevím, píše pisatel, z čeho od Fiala odvodil, že zesnulý senátor byl přítelem České republiky. Já jsem přesvědčený, že ani nevěděl, že nějaká Česká republika existuje. To si pan Fiala vymyslel. A takže ano, tady to píše pisatel. Tak dále píše, v osobě McCaina odešel jeden ze zalitých jestřábů staré školy. Apologet války s Ruskou federací na území Evropy, podporovatel invazí do Afghánistánu a Iráku,
podporovatel invaze USA do Sýrie, velký přítel Saudské Arábie, vzoru to demokracie a ochrany lidských práv a podporovatel její invaze do Jemenu. Neúnavný propagátor Pax Americana a Wolfowitzovy doktríny. Já jenom dodám, že to je v podstatě, to řeknu jinak, kam vstoupí bota amerického vojáka, odtamtud už nikdy neodejde. Já jsem včera v komentovaných zprávách prohlásil, že jsem přesvědčen, že pan senátor McCain se navěky bude smažit v pekle. Protože to byl opravdu, opravdu jeden z nejhorších jestřábů staré školy válečných. Tak no, dneska se také, dneska bude od 21. hodiny Salvini versus Brusel, takže jestli někdo, nevím, kde to bude, tak uvidíme. Každopádně se ještě vyjádřím k tomu názoru, že Salvini zradil Itálii, není tomu tak. Víte, ona ta politika se musí dělat trošičku, je to obchod, tak je pořád lepší udělat si výběrové středisko těch migrantů někde v Africe a vybírat opravdu těch pár lidí, kteří to potřebujou, a než aby tam chodili tisíce těle těch vojáků, protože nic jiného to není. No a takže takhle asi. Vážení posluchači, my si teď dáme do 19. hodiny přestávku. Já vám děkuju za vaše telefonáty, za vaše maily. A já teď budu zavolat pana Kačera po telefonu a potom mu zavolám znova v 19 hodin, už bez znělky, Studia Beta, v 19 hodin přímo do našeho pořadu. Jak říkám, budu si povídat po telefonu a uděláme to jinak. Pokud budete chtít, posílejte dotazy na pana Kačera SMS-kami na telefonní číslo do Studia Beta a já mu je budu tlumočit, ale pouze v té první hodině. Takže takhle uděláme to, že ty dotazy posílejte SMS-kami a já panu Kačerovi přečtu. Tak teď se s vámi zatím do 19. hodiny loučím a pustím pár písniček.